Lososový bochník! Očekáváš, že budeme jíst lososa ve formě bochníku? Přesně tak, titáni! Ale já ryby nejím, pakoni! Taky mají nějaký pocity! Tak můžeš jíst tu chlebovou část! Tyhle rybí hlavičky jsou plný čistýho proteinu! Kámo, my nechceme jíst tenhle humáč! Vážně? Tak co byste chtěli jíst? Já nevím, co... Třeba něco slanýho. A co něco sladkého? Něco uklidňujícího. Já už vím! Měli bychom si dát k večeři snídani! Co? Mami, se je zcela ohromena! To je ten nejlepší nápad ze všech! Ne, nemůžete jíst k večeři snídani, je to nepřirozené jako nosit ponožky do sandálu! Snídaně je nejdůležitější jídlo celého dne. Ano, ale mnohem důležitější je jíst dobře vyvážené jídlo. A když tu rovnováhu porušíte, stanou se strašné věci. Klídek, kámo, nic špatného se nestane, je to jenom snídaně. Tak kdo si dá vajíčka? Já si dám. Stop, nevíte, co děláte. Au! Ale vím, smažím vajíčka. A já vymačkávám trochu dobré pomerančové šťávy. Čuplacky na pánvi? Titáni, já vás varuju, vaše nedbalé stravovací návyky naruší rovnováhu! Nechceš se uklidnit, kámo? Jo, usaď ten svůj neposednej zadek k nám a vychutnej si s náma snídaní. Ani náhodou, nic mě nepřesvědčí, abych k večeři jedl snídaní. Ani miska krémové pšeničné kaše? Pšeničná kaše je boží. Tak mazlavá a bez chuti. Jak bych mohl odolat... Vidíš? Nic špatného se nestalo. Nejspíš nevadí si dát k večeři snídaní, pokud se ujistíme, že už to nikdy znova neuděláme. Další den poledne. Hej, titáni, co bude k obědu? Myslel jsem, že už to nikdy dělat nebudem. To byla snídaně k večeři. A tohle je snídaně k obědu. To je dočistá něco jiného. Navíc jsme udělali tvoji oblíbenou. Pšeničnou kaši? No, myslím, že ještě jedno jídlo neuškodí. Pecka, to byl ten nejlepší oběd, jaký jsem kdy měl. Zajisté to bylo obzvlášť výtečné. Snídaňová jídla jsou nejlepší. Jo, vsadím se, že každý jídlo je lepší jako snídaně. Tři ráno, víte, co bych si dala? Snídaní! Hele, došlo nám snídaňový jídlo! Co? Musí tady být něco, co můžeme sníst. Kyborgu, mrkni do lednice! Máme tu kaviár, humra, pár kilo roštěnky. Ne, tohle je samý hnusný jídlo. Potřebujeme jídlo, které se více hodí ke snídaní. Podívejte, drobky z váflí. Uhněte! Tohle jsou moje drobečky! Titáni, počkejte! Tohle dělat nemusíme! Jo, vážně. A kde asi v tuhle hodinu seženeme snídaňový jídlo, co?